199. To je číslo dnešního novinkového mixu, kde se opět podíváme na další aktuality a zprávičky ze světa filmů, seriálu a zkrátka Hollywoodu za několik posledních dnů. Lépe řečeno za poslední týden. Mou práci pochopitelně můžete odměnit nějakým tím finančním obnosem, případně komenty, lajky, sdílením, ale hlavně, hlavně vás poprosím, pište. Pište mi cokoliv, co máte na srdci, pište i mimo Marvel a DC, pište hlavně o těch filmech, které se netýkají velkých franchis. Přeci jen vy sami rozhodujete o obsahu novinkového mixu. Vy sami rozhodujete o tom, co já v budoucnu začlenuju za zprávy a za novinky. A když vidím, že vám konkrétní zprávy udělali radost, no tak samozřejmě se k ním budu postupem vracet. Takže jo, obsah novinkového mixu je ve vašich rukou. Vykopávám to jako vždycky Marvelem, kde nemáme žádné hutné informace, ale spíš menší drobky rozházené napříč posledními dny. Tak je pojďme se Prvně další aktualizace k Fantastické čtyřce. V minulé epizodě jsem rozebíral obsazení hlavní čtveřice, easter menící z prvního plagátu, či možné záporáky. Tam by the way, potvrzení ze strany známého líkera Jeffa Snydera o tom, že Javier Bardem má skutečně smlouvu na stvárnění Galactuse na stole. Dnes ale dodám jen menší info o herci Ibonovi Mosovi Bachrahovi, jenž stvární Bena Grima, a.k.a. Kamenného Finga. Ten byl během tohoto týdne v show Jimmyho Kimela a potvrdil věc, kterou jsem tady už dříve předesílal. Obsazení téhle rodinky bylo známé již v loňském roce na konci léta. Minimálně Ibon měl psáno a Ofiko odhalení jim překazili stávky. Takže docela respekt, že to v sobě tak dlouho museli držet. Každopádně Ebon potvrdil, že jeho Fink nebude vznikat jako ve filmu z roku 2005, tedy pomocí masek a obleku, ale využije se tradiční moderní motion capture, který Marvel oživil třeba Halka, Thanose, Korga a spousty dalších. Tak snad v té šutrácké hlavě rozpoznáme Ibonovu tvář a bude moc Fingovi vtisknout pořádné charisma. Připomenu, že natáčení se rozjede už letos v květnu a premiéry se máme dočkat v létě 2025. Další líker, další novinka. Tentokrát Daniel Richman, který potěší fanoušky Blade'a a, a temnějších postav Marvelu. Páč přišel s trojící zajímavých informací. Především filmový Blade má asi po pátém kreativní myšmašu konečně scénáristu v podobě Michaela Greena, jenž dělal pokračování Blade Runnera, který by u měl po tolika nezdarech a škrtech dovést k vítězné rovince. Maharšala Ali je po tolika letech konečně s nějakým příjemným během spokojen a zdá se, že se tenhle prokletý projekt hne z místa, což by bylo sakra záhodno, vždyť od oznámení uplynulo neskutečně promarněných pět let a Blade pořád nikde. Minimálně se ale zdá, že ještě před jeho vlastní soulovkou jej uvidíme v animované podobě, protože ze stejného zdroje přichází novinky o tom, jak Blade sehraje klíčovou roli v erkovém animáku Marvel Zombies. Tam je od uveřejnění několika cool koncept artů z minulého roku šílené ticho a i když se máme dočkat snad ještě koncem letošního roku, tak se kolem seriálu nic moc nového neděje, což doufejme se brzy změní. No a do třetíce v rámci Blade navážu projektem Midnight Sons, což je suprácká týmovka, ve které jsou členy většinou postavy a bytosti z témnějšího zákoutí Marvel světa. Daniel Richmond tvrdí, že díky Bladeovi se vykopne tento zmíněný směr a do budoucna se počítá s charaktery, kteří nebudou součástí Avengers. Čili tam můžou být postavy la Moon Knight, Manfink, Vanda, Werewolf, Black Knight, samozřejmě i ten Blade, a nebo budoucnu Ghost Rider. Tento projekt má údajně vyvíjet Michael Gacino, který ho znáte především jako skladatele hudby, avšak pro Marvel natočil i speciál právě s vlkodlakem. Takže by to do sebe pěkně zapadalo. Snad jsou tyhle spekulace pravdivé a brzy se dozvíme něco z oficiálnějších zdrojů. No a závěrečná novinka z MCU se týká samozřejmě nových Avengers. Tedy já si upřímně nemyslím, že do nějakou velkou věc, kterou bych musel rozebírat, ale dost lidí si o to psalo, takže budíš. Kang Dynasty No More a pět Avengers dorazí do kin s jiným potitulem. Wow, jak naprosto šokující. Po vyhazovu Jonathana Majer se jako titulního zlosina kolovali kolem budoucího Marvel směru různé dohady a spekulace a byť se zdá, že Kang jako charakter úplně vynulová nebude, v určité podobě s jinou tváří a cílem jej uvidíme, tak se minimálně zredukuje jeho výskyt, čili to nebudou tlačit primárně přes něj a scénář se má letos přepisovat do nové a snad už i finální podoby, která pak vyústí v navazující Avengers obsahující Secret Wars, což má být ultimátní komiksový event, ve kterém dorazí snad úplně všichni, které známe i neznáme a po galaktické držkované se z části rebootne celý Marvel Cinematic Universe. Zatím ale není reálné odhadovat, co a jak bude, páč to samotné vedení prozatím netuší. Tak jim držme palce, protože nejbližší Avengers si pořád věří na premiéru v roce 2026, takže je potřeba to letos konečně dopsat a nahodit do reálné produkce. Už to všichni znáte, když se řekne M, musí se logit říct i D. A tím pádem se podíváme na nově budující a vznikající DCU. Nejdůležitější projekt nového DC vesmíru od Jamesa Gana a Petra Safrana je samozřejmě Superman s podtitulem Legacy. Ano, ještě do konce letošního roku sice uvidíme animovaný krvák Creature Commandos, který bude prvním seriálem restartovaného vesmíru, ale za ten mainstreamový odpich můžeme považovat až právě letní premiéru Syna z Kryptonu. Toho si napsal a bude točit samotný James Gunn, který nedávno fotnul krásnou momentku před natáčením, které v těchto dnech již úspěšně odstartovalo. Na fotce vidíme valnou většinu obsazení pozadí Davida Korensveta, v šiltovce jako Klárka Kenta, vedle něj potom holohlavého Nikolase Holta, jen stvární Lexe Lutora. S civilnější postav si pak můžeme prohlédnout Rachel Brosnehen jako Klárkovu životní lásku Lois Lane a nad ní se třeba culí Skyler Gardner jako novinář Jimmy Olsen. Tajemstvím nějakou dobu byla role Terence Rosemora, který byl ganem na sockách potvrzen v roli Otise. Ten není úplně znám z komiksů jako spíš z původních filmů, kde byl pomyslnou pravou rukou Lexe Lutora. Čili tady asi můžeme očekávat podobnou variantu, přičemž Lex bude mít pod sebou ještě sekretářku a potenciální lásku Eve Taskmaster, kterou hraje Sara Sampaio. Ta si obarvila vlasy na blond, takže se dodržují i tyhle dílčí detaily. Dále tu máme členy suprátské týmovky, uvidíme jaké, Hawkgirl, Metamorpha, Mistra Terrifica a jednoho z Green Lanternů, Guy Gardnera. Herecky je stvární Isabel Merced, Anthony Kerrigan, Eddie Gategi a Nathan Fillion. No a poslední slečnou je pak Maria Gabriela de Faria, která představí první Prvního člena záporácké skupiny zvané The Authority. To je mimochodem projekt, který Gunn taky píše a v budoucnu se má dočkat celovečeráku. Možná si v tuhle chvíli všichni říkáte, že tam těch postav, hlavně ze schopnostmi, je sakra hodně. Což chápu, že takhle to může působit, ale možná víme, proč tomu tak je. Jen si připomeňme, že James Gunn tvrdil, jak tenhle Superman nebude origin příběhem a super lidé v novém DCU budou už nějakou dobu existovat. No a když člověk vidí tohle potenciální logo, tedy Supermanův symbol na kartičkách se jmény herců vyfocené během čtení scénářů, určitě vám to ve velkém evokuje design postaršího Supermana ze slavné komiksové řady Království tvé. V ní Superman a zbytek Justice League prošli dobrovolným rozpadem a přenechali supráctví a ochranu světa mladší generaci hrdinů, což časem vyeskalovalo do momentu, kdy se všechno šíleně podělalo a spousta z nich přešla na temnou stranu síly. Superman byl tak nucen se vrátit, složit staronové Justice League a z zlé antihrdiny. No a tento příběh by samozřejmě jako start nového vesmíru nefungoval, ovšem začíná dávat smysl, že by se James Gunn tématem inspiroval, což napovídá jeho pozadí na Twitteru ze zmíněného komiksu a šikovně by to celé překlopil na Ruby a do světa, ve kterém už určití hrdinové figurují, by vsadil Supermana, který bude muset zlé ikony sesadit z trůnu a světu dokázat, že skuteční hrdinové stále existují a superschopnosti se mohou využívat i k dobrým skutkům. Jako premisa mi to perfektně sedí a vlastně to působí dosti originálně a netypicky. Takže opravdu doufám, že všechny rozházené indicie směřují k tomuhle potvrzení a v létě 2025 dostaneme jakousi alternativu Království tvé. Vy každopádně dejte vědět, co na tuhle potenciální zápletku říkáte a jak by se vám to pro start nového DCU líbilo. Gunn by tím nádherně vysvětlil, proč jsou lidé zvyknutí na nadpřirozené síly, ale zároveň, jak ještě nejsou navyknutí na skutečné hrdiny. Což zní naprosto cool myslíte. Fakticky cool, přesto kapáneček bizarně zní nový, dost možná vyvíjený projekt pod DCčkem, ve kterém se podíváme do prehistorické éry, kde budou dino superhrdinové. Jo, slyšíte správně. Komiksová řada Jurassic League je pravděpodobně něco, co jste možná někdy někde slyšeli, ale přišlo vám to tak divný, že jste tomu nevenovali pozornost. Inu, James Gunn je znám tím, že rád vytahuje k adaptacím obskurní postavy a nápady, čili asi nikdo se nemůže divit, že jedním z možných nápadů v budoucí DCU sféře je její animovaný celovečerák na motivy Jurské ligy, kde jsou ikonické komiksové postavy přerostlými ještěrkami. Tuhle informaci nadhodil opět známý líker Jeff Snyder, který se spíš trefuje na šplete, takže proto to jsem se rozhodl tuhle zprávu předávat dál. Podle Jeffa má James Gunn produkovat a Brian Lynch, známá díky práci na Kocourovi v botách či mimo nich, v tuhle chvíli údajně sepisuje scénář, který logicky vychází ze stejnomených komiksů. Tam vás ale překvapí, že nejde o nijak starou ideu, protože šestý číselný event z Dino Supráky vyšel v DC Comics teprve v roce 2022. Takže jde vidět, že Gunn nesází jen na old school provařené příběhy, ale sleduje zájem i u novějších komiků sešitů. Řada se prodávala dobře, byť ne nějak výjimečně, a představila se v ní Vanderdon, tedy ceraptoří verze Wonder Woman saur v podobě Batmanovského Alosaura či Brachiosauří Superman znám jako Supersaur. Mimo tuhle Dino Trinity v sešitech pak představili i Aquanixe, Flash Raptora a Green Torche. Přičemž já osobně se přiznám, že sotva tohle dostříhám, tak na mě večer čeká komiksová série na přečtení a plánuju si tuhle šílenost okamžitě dát. O filmu jako takovém nevíme nic dalšího. Vlastně ani to zda jde o skutečný plán, nebo jen jeden z mnoha výstřelů, které nemusí dojít k realizaci. James Gunn miluje animáky, miluje šílenosti a tohle by do jeho vize a konceptu DCU perfektně sedělo. Tak dejte vědět, jaké jsou vaše emoce. Od šílených prehistorických supráků se podíváme do daleko bližší současnosti, potažmo lehké budoucnosti, a mrkneme se na podzimní premiéru očekávaného DC Biáku, který se kapánek prodraží. Druhý Joker má přislíben první trailer v půlce dubna, takže brzy dostaneme konečně rozpohybovaný materiál s jakousi nápovědou, co vlastně Očekávat, neboť potitul Folie Du působí všelijak. Je ne jako tradiční sáska na jistotu a bezpečné pokračování. Nebudu se pořád točit v kruhu ohledně obhajoby slíbených muzikálových čísel. I jednička perfektně pracovala s tancem a hudbou, čili pokud si někdo neumí jedna a jedna dát dohromady a nechápe, jak to do celého konceptu perfektně zapadá, tak budíš. Podstatný ovšem je, že se k nám díky serveru Deadline doneslo info o šíleném rozpočtu, který údajně várneři vysypali z kapes. 200 milionů působí v kontrastu 60 milionové jedničky jako obrovitánský úlet. Ale je potřeba zdůraznit, že Joachim Phoenix bere na ruku 20 mega, Lady Gaga hrající Harley Quinn pak 12 a režisér Todd Phillips se 100% točí v dosti podobných sumách. Takže lze předpokládat, že z těch 200 míčů šlo cca 40 až 50 jen za tyhle tři klíčové lidi. Reální rozpočet na film je tedy kolem 150, což je pořád 2,5 krát víc než u prvního filmu, ale já si to vysvětluju úplně jednoduše. Muzikálové scény potřebují hromadu lokací, hromadu choreografie, hromadu hromadu tréninku a ještě větší hromadu komparzistů. Navíc věřím, že to bude vizuálně dost snové a až umělecky vystavené. Čili za mě je takové navýšení rozpočtu naprosto pochopitelné. Jen si vemte, že Spielbergovou West Side Story stálo kolem 100 mega. Velký showman něco kolem 80. Tahle kombinace hudby, tance a kulis zkrátka vyžaduje obrovský balík. A jelikož už první díl prolomil hranici jedné miliardy v kinech, nelze se divit, že várneři vítěznému týmu věří a nechtěli jim finančně stát v cestě, díky čemuž se tvůrci opravdu nemusí bát jakékoliv limitace a splní si úplně všechno, co si vysnili. A pokud se bavíme o tak autorském projektu, jakým je právě Joker, tedy jeho pokračování, tak jsem sakra rád, že mohou kouzlit bez utažených opasků a očekávám, že ve filmu prodají každičky utracený dolar. Ale kdo ví, třeba už právě v dubnu s prvním trailerem mi tohle tvůrci vyvrátí. Člověk si nikdy nemůže být jistý. Tačí tak premiéra letos na podzim a hype je sakra vysoko. Hele, když jsem nakousl ty Počty, tak pojedeme v podobných vlnách, protože musím, definitivně musím otevřít téma jménem druhý gladiátor. Tady si to Ridley Scott totiž moc nepohlídal. Já vím, já se pořád nemůžu srovnat s tím, že má dorazit pokračování gladiátora. Navazovat na kultovní historickou klasiku zní jako jeden z těch nápadů, který sice spoustu lidí prolítne hlavou, ale hned je zase zatlučete do útrup zapomnění, pač za takovou ideu se propadáte hanbou do země. Tohle kolo se umale opravdu otevře už koncem letoška své brány a Ridley Scott se nás snaží uklidnit, že nejsou důvody k obavám. Což se mu doposud relativně dařilo. Příběhově se posuneme o pár let po konci Maxima a budeme sledovat jeho dospělého nepřiznaného syna, tváří vycházející hvězdy Paula Mescala. V obsazení se pak můžeme těšit na čím dál oblíbenějšího Pedro Pascala, Denzla Washingtona, Josefa Quina či z jedničky vracejícího se Jaimona Honsua. Natáčení v Maroku mělo sice pár nepěkných událostí, vyspopálení hned šestice kaskadérů během jedné ohnivé sekvence a pochod. Kopitelně se produkce pozastavila díky lonským stávkám, jenže právě tyhle události a problémy, včetně menšího producenského dohledu, způsobily, že z původního rozpočtu kolem 165 milionů se číslo brutálně navýšilo a v současné chvíli hlásí hromady plátků sumu kolem 310 mega, což zní naprosto hororově a pro studio instantní důvod k panice. Historické filmy nikdy v kinech netrefovaly jackpot a i ty neúspěšnější z neúspěšnějších vydělávaly poloviny toho, co skutečně úspěšné velkofilmy. Vys v rámci žánru největší fláky právě z ranku Gladiátora, Posledního samuraje Troji či Zachraňte vojna Rajena. Žádný z těchto velkofilmů nepřekonal půl miliardovou hranici. A právě tohle číslo by musel druhý Gladiátor výrazně překonat a ideálně končit ještě někde dál. No prostě auč. Tady je bohužel dopředu jasné, že se blíží finanční průšvih roku 2024 a druhý Gladiátor může předčasně kapitulovat. Pač tohle je prohraný boj. Z druhé strany a trochu té pozitivnější se ale zdá, že by Hollywood Reporter nemusel mít zcela správné informace a insidři z Paramountu tvrdí, že ve skutečnosti byl budget sice navýšen, ale směřoval maximálně k 250, což je teda rozhodně příjemnější, ale pořád sakra hodně. Jen si vzpomeňte na Napoleona za 200 míčů, který skin vytěžil sotva stovku. Připomínám, že skin se vrací cca polovina a ve spoustě zemí je to ještě méně. Ridley Scott si tak sice na stará kolena pořád točí jeden historický flak za druhým, ale studia u toho pořád brutálně krvácí. Tak si přejme, ať z toho alespoň vyleze dobrý film a my jakožto diváci budeme spokojeni. Z dávné historie do pradávné historie. Je tomu tak, už po třetí v řadě v novinkovém mixu budeme probírat jurský film. Já fakt nevěřil, že se to bude hýbat tak turbulentně dopředu, ale Universal tuhle značku nutně potřebuje v roce 2025 oprášit a dělá k tomu všechny možné kroky a rozhodnutí. A sotva se nedohodli s režisérem Davidem Leachem, už už máme oficiálně, že si plácnuli s Garethem Edwardsem, který sám svou účast potvrdil. Edwards vlastně do celého jurského narrativu perfektně sedí. Udělal si jméno s hollywoodskou Godzilla a Star Wars spinoffem Rogue One, přičemž jeho originální projekt stvořitel schořel jako papír a on musí opět zatáhnout brzdu, stáhnout ocas a v uvozovkách si napravit reputaci u nějaké té jistoty. A co si budem, na další jurský film se prostě chodit bude. Stačí, aby to vypadalo pěkně, byla tam hromada dinosaurů a lidi se pohornou jak na rohlíky. Ale tak nějak si to maluje Universal a já se jim nedivím. Edwards umí sakra obrázky a pokud v jeho režii lze něco vypíchnout, je to právě audiovizuální prezentace, kterou má v skutku fenomenální. Já osobně mám ale fakt velikánský strach skrz informace, které k nám nedávno doputovali a které jsem ve starším mixu rozebíral. Universal potřeboval režiséra takzvaně na klíč, tedy že si odtočí to svý a nebude do produkce nijak výrazně zasahovat. Jednoduše řečeno žádný autorský projekt, ale taková brigádka ale typický studiový počin, což zní prostě naprosto hrozivě. Navíc je to všechno brutálně urychlené. Premiéra se má uskutečnit už příští léto, a to znamená, že se musí nastoupit před kamery nejpozději za CCA 3 až 4 měsíce, aby se všechno stihnulo. Doposud však tak není skompletovaný scénář, na které mimochodem maká scénarista původního Jurského parku, David Cope, a tím pádem není obsazený jediný herec. Víme, že se nemá na nic předešlého navazovat a film poslouží jako start nové trilogie, přičemž jo, stihnout se to dá, ale za jakých podmínek a v jakém výsledku. Pořád mám velký problém pochopit, kam Universal vlastně chváta a proč tak absurdně spěchá na ten termín roku 2025. Jasně na ten příští rok nemají žádný potenciální hit s dosahem na miliardu, Spíš takové ty menší naděje, ale live action draků, další rychlá zbesile či biopic s Michaelem Jacksonem. Ale kurde, hrozně mi to smrdí. Tak snad se pletu a Garrett dokáže nemožné a vykřeše z toho za ten šibeniční termín pořádný banger. Tom Cruise, můžete si o ně myslet naprosto cokoliv, ale je nesmazatelným faktem, že jde o obrovského dříče, o obrovského srdcaře a hybnou sílu Hollywoodu, která tu s námi už víc jak 30 let je. A jak se zdá, po dvou dekádách akčních rolí se chce vrátit zpátky ke kořenům. V posledních letech se mohlo zdát, že Cruise se tak trošku zacyklil. V Mission Impossible královal díky kaskaderským kouskům a mezi tím to prokládal návraty úspěšných značek, vystakový Maverick, či ne úplně podařené pokusy o start zcela nových franšíz zdravíme mumí. Vše ale mělo ten typický kruizovský nádech, akční žánr v popisku a málo kdy se stávalo, že by vystoupil z téhle komfortní zóny. I jak tomu bylo během 80. či 90. Tom si ale očividně uvědomuje svůj věk a nehodlá nonstop drtit stejné blockbusterové žánry. Byť relativně nedávno podepsal exkluzivní smlouvu s Warnerama, pro které má točit nové filmové značky a tvořit unikátní biáky. Už šeptanda o tom, že krouží kolem nového Tarantína, hodně lidí potěšila. A teď se dokonce Zdá, že u další spolupráce nejde o spekulace, nejbrž hotovou věc. Deadline totiž exkluzivně přišli s informací, že herec si plácel s režisérem Alejandrem Iñaritou a společně se pustí do celovečerního filmu. A to je sakra velká věc, neboť Iñárita je zárukou velké kvality a potenciálního Oscarového ocenění. V minulosti se takového uznání dočkali jak Michael Keaton díky Birdmanovi, tak Leonardo DiCaprio s Revenantem. Čili Tom Cruise moc dobře ví, co tímhle obsazením získává za příležitost. Projekt je samozřejmě top secret, takže nevíme absolutně nic. Až na detail, že produkčně se má na filmu podílet Warner Bros. společně s Legendary Pictures. Nicméně já osobně doufám, že se brzy dočká ještě oficiálnějšího potvrzení a krujze po delší době uvidíme v dramatičtější poloze. Ten Kulgušatej na to opravdu má, tak držím palce. Kde taky držím palce, tak to u dalšího pokusu o live-action adaptaci známého a populárního anime. A tentokrát se takové příležitosti dočká oblíbený ninja z listové vesnice. Je tomu tak, Naruto Uzumaki se po více jak osmi letech příprav a nulových posunů konečně dostává do preprodukce a studio Lionsgate se po takové době a zřejmě i velkém úspěchu Netflixovského Vampísu povedlo najít pro budoucí film správného režiséra. Stane se jim Destin Daniel Creaton, kterého si nejvíce budete spojovat s Marvelovským Shang-Chi, který má povahově a stylisticky velmi blízko k populární japonské sérii. Ozval se dokonce i autor samotné předlohy, Masashi Kishimoto, jen sdělil radost, a ubezpečil fanoušky, že mu zvolený režisér přijde jako ta nejlepší možná volba pro adaptaci Narutova příběhu. Přičemž Destin údajně velmi dobře rozumí původní láce a autor mu více než věří. Upřímně musím říct, že souhlasím s volbou, ono se stačí podívat na pár záběrů shang a hned uznáte, že ta dynamika v soubojích, případně narutovský vibe z toho ve velkém sálá a umím si představit, že by to mohlo relativně dobře fungovat. Problém mám ale ve dvou věcech. Jednak, že jde o film, což mi přijde z principu naprosto hloupé a seriálové pojetí by Naruto vybodlo mnohem více. Takhle se bude opět brutálně sesekávat na úplnou dřeň a vyhází se spousta potřebné vaty, vedlejších postav a motivů. Přičemž druhý hlavní problém vidím ve scénáři, který původně psala Tasha Huo, která, a teď se držte, psala zaklinačský spinov pokrevní pouto. Je tu však plamínek naděje, protože Hollywood Reporter informuje a aktualizuje, že sice psala původní koncept, ale Destin se kromě režie bude u filmu podílet právě i na scénáři, takže je dost možné, že se to celé překope, což teda upřímně fakt doufám. Tak či tak druhý zázrak ala One Piece asi nebude, ale průšvih ala Dragon Ball či Dead Note taky ne. Takže přeju pevné nervy a ať jde ta práce jak po másle. Anime s mangou musí ovládnout Hollywood a já chci být sakra u toho. No a k závěru jen takové kratší bleskovky, takže rychle a stručně. Už jsem to tady s vámi probíral v minulých dílech, ale teď se zdá, že seriálový remake Harryho Pottera pro HBO Max získal showrunnerku a Francesca Garnier, známá především díky práci na výborném a cenami ověnčeném seriálu Boj o moc, v originále známé jako Succession, měla skutečně vyhrát několik měsíců dlouhý scénaristický proces a porazit veškerou konkurenci. Naposled jsem o ní mluvil jako o jednom z potenciálních tvůrců, scénáristu, ale podle líkera Johna Roshi v podcastu Hot Mike padla informace, že byli ve Warner Bros. z její vizí tak spokojeni, že bude rovnou hlavním kreativcem celého projektu. Zatím to tedy bohužel nemáme ofiko, ale tvůrkyně je to sakra dobrá, tak snad se to potvrdí. Mimochodem, když jsem u těch potvrzení, tak šéf Warneru sdělil investorům, že seriálový potr dorazí na HBO Max někdy v roce 2026. Takže jo, už dokonce známe i rok vydání první série. Což mimochodem napojím na to i další oznámení od Davida Zaslava, protože ten potvrdil, že třetí série Bílého Lotusu s euforií a druhá série Last of Us dorazí na HBO Max až v roce 2025, což je období, ve kterém máme očekávat i další prequel ze světa západ zemí v podobě potulného rytíře. Druhá a velmi pozitivní zpráva se pak týká dvojice seriálových návratů a jednoho prodloužení. Jak Boys se čtvrtou řadou, tak Medvěd s řadou třetí dorazí na naše streamovací platformy Formy už letos v červnu. Bačerová partička se přesně vrátí 13.6. na Prime Video strojící epizod a pak každý následující týden pěkně po jedné epizodě. S tím, že není žádným překvápkem, že se drsná komiksová satyra má dočkat i páté série, která byla Amazonem dopředu schválena. Alespoň teda to líknula produkční stránka, která píše o letošním natáčení nové série. Ofiko oznámení je tak zřejmě za rohem. U stále více a více vyhajpeného medvěda se pak musíme spokojit pouze se zmíněným červnovým termínem. Přičemž stanice FX potvrdila objednávku nových deseti dílů, které z velkou pravděpodobností u nás dostaneme pěkně pohromadě na Disney+. No a co se týče toho zmíněného prodloužení, tak řeč bude o temném případu, aka True Detective, kde navzdory kritičtějším ohlasům vygenerovala čtvrtá řada z Jodie Foster pro zatím nejsilnější divácký zájem. A HBO Max potvrdilo, že případ z Aliašky překonal veškerou sledovanost prvních tří řad. Proto vás asi nepřekvapí, že True Detective se vrátí s pátou řadou, která opět, jako u téhle antologie bývá, rozjede nový příběh s novou várkou postav. Avšak u Kormidla bude opět tvůrkyně předchozí série. Je Isa Lopez. My budeme nejdůležitější řadu recenzovat v nové epizodě podcastu Geekets, tak si to pak určitě puste, protože třeba já osobně byl z téhle řady velmi nadšený. A jak jsem tak zjistil, asi půjdu proti proudu. Závěrečná bleskovka se pak týká novinky kolem Godzilla Minus One, kterou natočil japonský režisér Takashi Yamazaki, jenže v poslední době neustále někde spovídán a tázán na pokračování. Ještě v době premiéry se zdálo, že o něm vůbec neuvažuje. Po mohutném box office úspěchu je ale že studio bude chtít přídavek. A Yamazaki sdělil v minulém týdnu, že jde o nevyhnutelný projekt a pohrává si s myšlenkou souboju dvou monster, tedy takzvaně kaiju versus kaiju. Už by podle něj po druhé tak dobře Godzilla proti japonskému lidu nefungovala a rád by zkusil bitvu dvou titánů pojmout seriózněji a vážněji, než se doposud v různých adaptacích dělo, čili podobný tón, díky kterému tak moc zabodoval u Minus One. A upřímně zní to sakra ambiciozně, byť si to neumím úplně představit, ale doufám, že k tomu opravdu dojde. Vy určitě do komentářů napište, jaký monstrum byste si ve dvojce dali. No a já musím říct, že co bych si dal já, tak to pořádnou pauzu, páč můj hlas už je krapet vymluven. Tak doufám, že se vám tenhle novinkový mix líbil, jak tady padlo už na začátku a v průběhu, nezapomeňte pořádně feedbackovat. Ať už to jsou nějaký komentáře o všech možných novinkách, co vás zaujalo či ne, tak samozřejmě nějaký palce nahoru, palce dolů, odběr, sdílet, však to všichni znáte. Tenhle týden je sice Duna Hype a budeme se hodně věnovat Duně, ale souběžně s tím jsou i tyhle videjka potřeba, tak doufám, že se vám líbilo. Díky vám všem za podporu, díky za sledování a uvidíme se nebo uslyšíme zase někdy příště.